Děkuji Ondřejovi za představení. Skutečně ve čtvrtek jsem neměl moc dobrý den. Kdybych se vám zdál trošku divně stojící, tak je to tím, že mám na sobě takzvaný delbetovy kruhy, který mě mají rovnat. Takže jak mi jeden kamarád říkal, konečně se ze mě stal rovnej chlap. Ohledně informací, co nového v registru, tak jsem si připravil takové tři základní bloky. Ten první je hnedka nejvíc napojen na to DNS, týká se infrastruktury, druhý se týká Freda jako registračního systému a třetí toho, jak na tom vlastně Fredci stojí ve světě. Pro tu infrastrukturu jsem si pro vás připravil obrázek, který nevím, jak moc dobře je vidět, asi tam ty modrý čáry nebudou moc dobře vidět, ale ve shrnutí v horní části toho obrázku vidíte vlastně část, která je DNS Anycastem, to je ta zahraniční část toho DNS Anycastu, k tomu se ještě dostanu později. V prostřední části tři ty černé kostky, to jsou tři datová centra, která provozujeme v České republice, dvě z nich jsou v Praze, jedno je v DC Tower, druhé v DC Seacolo a třetí je mimo Prahu. Novinkou je, že vám o tom třetím centru vůbec mluvíme. My jsme ho v dřívějších dobách více utajovali, dnes ho budeme utajovat jenom tak, že neřekneme, kde je. Důležitou změnou letošního roku nebo za poslední rok je, že jsme se připojili do NIX.sk 10 GB linkou a další novinkou je, že to třetí datové centrum je připojeno druhou 10 GB linkou do dalších dvou datových center. Funkce těchto dvou datových center je hlavně z toho důvodu, abychom dokázali provozovat registr za každé příležitosti, pokud by byl problém v primárním, přepneme na druhý, pokud by byl problém nějaký fatální v Praze, třeba blackout, tak bychom byli schopni provozovat registr z toho třetího datového centra. Další části obrázku asi nemusíme moc zmiňovat. Dostávám se ke slíbenému DNS. My jsme se v loňském roce zamysleli nad jeho výkonem a zamířili jsme na to, že bychom výkon DNS systému posílili. Tu stávající strukturu, která se skládala ze 16 serverů v zahraničí a ze 7 serverů, které byly rozmístěny 3+2+2 v České republice, jsme se rozhodli upgradeovat. V té době byl běžný provoz něco okolo 20 000 dotazů za vteřinu. Věděli jsme, že růst toho provozu je zhruba 20% ročně a ta schopnost odbavit provoz maximální byla někde okolo 5 milionů dotazů za vteřinu. Zdálo se to přesto, že je to dost předimenzovaný, ale to rozhodnutí upgradeovat vlastně nám bylo potvrzeno, že bylo správné, protože v prosinci loňského roku jsme zachytili u kolegů v Turecku, na turecké doméně útoky typu DNS Amplification, které byly v řádu několika milionů dotazů za vteřinu a dokázali tureckou doménu vyřadit z provozu na několik hodin. Takže ty hrozby tady určitě jsou a je potřeba se nad tím upgrady neustále zamýšlet. Aby jsme neudělali jenom řekněme slepý upgrade. Rozhodli jsme se, že ten upgrade změříme, že se budeme snažit změřit, jaký byl ten výkon předtím a jaký bude ponovu. Díky laboratořím jsme vybrali nástroj TCP Replay, pomocí kterého jsme měřili ten výkon. Věděli jsme samozřejmě, jak vypadá typický not starého DNS systému. A díky laboratořím jsme navrhli, našim laboratořím jsme navrhli, jak bude vypadat nový not. Zvýšili jsme počet korů, paměť samozřejmě, ale co bylo důležité, zlepšili jsme síťovou kartu. Kromě toho, že z gigabitu jsme šli na 10 gigabit, u té síťové karty je důležité, že podporuje vlastně paralelní zpracování front, což u toho DNS je velmi, velmi vhodné. Můžu zmínit jenom, že na tohle téma byla v dřívějších IT, na našich IT konferencích samostatná přednáška Ondry Surého, kde vlastně on jednu z těch síťových karet, konkrétně tu X520, doporučoval jako vhodnou pro DNSka. To testování probíhalo tak, že jsme vzali v podstatě dump reálného provozu a ten jsme pouštěli na testovací prostředí a snažili jsme se docílit 99% odezvy.
A když jsme ji přestali dostávat, tak jsme prohlásili za ten výkon za maximální. Ten výkon se samozřejmě lišil u starého hardwaru a u nového hardwaru zhruba pětinásobně, ale dále se velmi lišil podle použitého operačního systému a podle použitého DNS démona. Musím znova pochválit naše laboratoře, protože nejlíp z toho vyšel Kno DNS. My jsme naměřili hodnoty okolo 700 000 dotazů za vteřinu. Víme, že v laboratorních podmínkách dokážeme jít i přes milion. Nejhorší výsledky jsme naopak docílili při použití operačního systému OpenBSD, ale tam bych chtěl upozornit, že s ním zatím nemáme tolik zkušeností a že ho dál budeme ladit. Takže ty rozdíly jsou poměrně veliký. A díky tomuhle měření jsme rozhodli, že tu infrastrukturu posílíme tak, že staré DNS servery v České republice vyřadíme a nahradíme je 3x5 servery, které dáme do těch tří lokalit, a zahraniční servery zatím necháme být. A během toho roku, to nebyl úplně celý rok, než jsme se dostali do toho, kdy byl upgrade hotový, nám ten provoz skutečně vyrostl o zhruba 20% na 25 000 dotazů za vteřinu a ta odolnost dnes je něco okolo 22 milionů dotazů za vteřinu. Takhle vypadá ten aktuální provoz DNS, kde vidíte vlastně v těch barvách duhy, nebo jak to nazvat, jak se na tom provozu podílejí vlastně všechny servery toho DNS Anycastu. Od spoda jsou ty český a směrem nahoru jsou ty zahraniční. Vidíte, že ty špičky jsou i víc než 25 000 dotazů za vteřinu, ale běžně tak těch 25 je asi normálních. A ohledně DNSka mám ještě jednu důležitou informaci. Dlouhodobě víte, že pracujeme s vysokou diverzitou, která má registr a celý provoz chránit před případnou chybou v některém konkrétním systému. Ta diverzita v našem případě je v podstatě obsažená skoro ve všem, co děláme. Vidíte, že používáme tři různé systémy, operační systémy. Nově právě od loňského roku zkoušíme OpenBSD. Používáme různé DNS démony, jak jsem již zmínil, samozřejmě Kno DNS, který je z naší výroby, Bind a NSD. Routovací démony, samozřejmě používáme Birda, co jiného, BTPD a Quagu. Co se týká hardwaru, na serverech používáme tři různé výrobce, na síťových zařízeních také. A co se týká lokality, tak to jsem lehce už zmínil, že ten náš DNS Anycast je rozprostřen po světě. Máme tedy tři lokality v České republice a dále 8 lokalit v zahraničí, z toho 2 jsou v USA a potom po jedné v těch zemích, co jsou na slajdu za mnou. V každé z těch lokalit je vždycky vlastně pár těch DNS nodů. Do novinek loňského roku patří také práce na kořenové infrastruktuře, kterou už delší dobu pomáháme spravovat. Delší dobu spravujeme LRoot, ten jsme loňský rok upgradeovali a nově jsme začali provozovat KRoot, takže se podílíme na tohleté core infrastruktuře ještě o něco více než dříve. Poslední část, co se týká infrastruktury, tak zvyšujeme zabezpečení, co se týká šifrování, přecházíme, nebo téměř jsme již přešli z SH1 na SH256. Ten přechod jsme udělali na všech našich webech, na interní certifikační autoritě a migrujeme také delegation sign algoritmus v DNSeku. Dostávám se do druhé části, to jsou informace ohledně registračního systému FRED. První je spíš taková perlička. Ten doménový registr má v podstatě webový vstup do něj, dá se do něj dívat pomocí doménového prohlížeče. Pro ty z vás, kteří to neznají, je to možnost, jak se podívat na všechny svoje CZ domény na jednom místě, nezávisle na tom, od jakého registrátora jste domény nakoupili. Máte možnost tam na těch doménách udělat některé kroky, které vedou k vyšší bezpečnosti těch domén, například zamknout proti převodu k jinému registrátorovi nebo ke změně držitele. A nově tam jsou novinky, některé nové vlastnosti.
kromě toho, že tam je nová homepage, že to vypadá o něco líp, tak tam je možnost zablokovat korespondenci. Co to je? Možná víte, že se snažíme upozorňovat na expiraci domén a poslední instance té expirace je, že posíláme dopis na korespondenční adresu, která je uvedená u té domény. Stávalo se, že se to někomu nelíbilo. Kolega Talíř, který mi tu historii vykládal, tak mi říkal, že to údajně bylo z důvodu, kdy domů přišel dopis o tom, že vyprší nějaká doména, ale ten dopis otevřela manželka a zjistila, že manžel provozuje nějakou doménu, která se jí vůbec nelíbila. Takže ten manžel byl potom po právu naštvaný a chtěl, aby ty dopisy nechodily. A my jsme tu možnost v loňském roce zavedli. A jakmile jsme ji zavedli, tak tihle ty provozovatele těch domén okamžitě to zasílání těch domén vyply. Byl tam velký nárůst hnedka v tom červenci. Jinak každý měsíc řádu stovek domén si tu korespondenci nechává vypínat. Největší asi novinkou, kterou jsme v registračním systému zavedli, respektive pracujeme na tom už delší dobu, je podpora RDA protokolu, Registration Data Access Protocol, což je stručně a jednoduše řečeno nový WHOIS. Kolega Talíř už se o tom v předchozích IT konferencích zmiňoval, a přesto to zopakuju, protože to používání není moc velké. Ten nový a lepší WHOIS je vhodný proto, že poskytuje strukturovaná data. Jsou dobře strojově čitelná, takže pro technické implementátory je to výhodné použít. Podporuje autentizaci, kterou v současné době my ještě nepodporujeme, ale do budoucna bude určitě vhodné ji použít. Budeme totiž moct dávat odpovědi podle toho, kdo se nám hlásí. To znamená, že pravděpodobně registrátoři dostanou lepší data než běžný smrtelník, který se zeptá našeho registru. Což v WHOISu možné jakoby není technicky. Umožňuje přesměrování do jiného registru, což je vlastnost, která by teoreticky mohla sloužit k tomu, kdyby provozoval někdo doménu třetího řádu a měl svůj vlastní registr, tak by přes RDA protokol bylo možné se dívat až přímo do toho dalšího podruženého nebo združeného registru. A umožňuje lokalizaci, což souvisí samozřejmě s tím, že můžeme diverzifikovat ty odpovědi, to znamená teoreticky zahraniční registrátor by mohl dostávat odpovědi v jiném jazyce, než který budeme používat pro české registrátory. Můžete si to sami vyzkoušet, jak ten RDAP funguje na adresách, které jsou tady uvedené. Funguje to z příkazové řádky, funguje to z browseru. Jenom třeba upozorňuji, že ve Firefoxu je potřeba nainstalovat JSON plugin, aby se vám ty data zobrazovaly přímo v browseru. Co je vlastně okolo RDAPu nového? My jsme ho zprovoznili už v roce, tuším, 2014 na konci roku, kdy byly první drafty RFC. Ale protože došlo k tomu, že se ty drafty RFC dokončily, tak jsme implementovali tu verzi podle RFCčka, takže od konce března máme vlastně oficiálně a správně naimplementovaný RDAP. Dokonce jsme ho zaregistrovali na centrální repozitáři IANY, kde jsme byli jako první, a dosud jsme tam jako jediný, který tam tu registraci provedli, byť víme, že i v jiných zemích RDAP používán je, například vím o Číně a Brazílii, kde ho používají, ale tu registraci se zatím neodvážili udělat. A my jsme tam registrovali ještě jednu záležitost, to jsou ty registrace rozšíření, což jsou v podstatě rozšíření oproti RFC. Souvisí to s tím, že máme jednu specialitu, a to jsou nesesety a keysety, což jsou sady name serverů a klíčů k DNSek, které v jiných registrech obvykle používané nejsou a my jsme se s tím museli u RDAPu nějakým způsobem vypořádat. Kromě té registrace, respektive té registraci předcházelo testování u Združení Vyjadžený a u APNICu, aby jsme si byli jistí, že ta implementace je skutečně správně. Tenhle graf se mi moc nelíbí, ale já vím, že bych ho vlastně neměl ani promítat, protože ten RDAP tam vidět není, ale jsem to tam schválně nechal pro tu demonstraci, anebo pro vaše uvědomění, abyste viděli, jak ty detazy dneska vypadají.
Jsou tam dotazy typu who is, ta největší část těch 7,5 milionů, jestli to vidíte, tak to jsou dotazy toho standardního command lineového nebo Unix who isu, těch je 7,5 milionů zhruba za měsíc. A zhruba 500 tisíc půl milionů jich je přes webový who is. A to, co tam vidět není, v řádu stovek, je ten RDAP. Jo, takže ten RDAP je na tom zatím tak, že je neviditelný, ale my se budeme jako registr snažit, aby se používal víc, protože opravdu přináší hodně výhod, i když chápeme, že u všech, kteří ho budou používat, s tím budou spojeny nějaké implementační náklady. Dostávám se k poslední části, a to je, jak je na tom FRED ve světě. Jak víte, tak FRED je open source, jako spousta věcí nebo většina věcí, které vytváříme, a je proto k dispozici i pro jiné zájemce, typicky pro registry. A nám se zadařilo i díky aktivitě Járy Talíře, že ten FRED pohání i jiné registry. Konkrétně v Latinské Americe pohání Kostariku, v Evropě ještě Faerské ostrovy, Makedonii a Albánii, kromě České republiky, a pak v Africe Togo, Angolu, Tanzánii a od loňského roku nově Malawi. Schválně, jestli byste si tipli, který ten registr, kromě České republiky, CZ-ka, je druhý největší, nebo který je největší po nás, kde je nejvíc domén z těchto zemí. Já jsem se zkoušel v tom nějak zorientovat, vám ukážu na další tabulce. Bylo to pro mě docela překvapení. Typoval jsem nějaký větší země, ale dopadlo to takhle, že druhý největší je Makedonie, ale je teda oparník za náma, nebo respektive my jsme oparník před Makedonií. Je tam pouhých 26 tisíc domén zhruba. Ty další země jsou samozřejmě menší a menší, až třeba po to Togo, kde není ani tisícovka domény. Takže je nutné si uvědomit, že aktivita, kterou kolem tohohle vytváříme, je spíše, řekněme, charitativní, nebo snaha podpořit rozvojové země, aby ten registr vedli v nějakém rozumném systému a nevedli ho v nějakém tabulkovém procesoru. Takže my ani nepředpokládáme, že bychom ho dostali do nějakých významnějších registrů. Bohužel se nám loni stalo to, že Estonsko přestalo používat FREDA. Takže to je bohužel jakoby ztráta z tohohle pohledu, ale na druhou stranu přibyla nám nová země a o dalších se jedná. Tahle tabulka, jsem se snažil najít nějakou korelaci mezi počtem obyvatel a počtem domén, nebo mezi rozlohou a počtem domén. Ale skutečně platí to, že ta korelace je spíš mezi HDP a počtem domén, než mezi čímkoliv jiným. A byť tady určitě jako naděje je, že když si sečteme počet obyvatel zemí, ve kterých ten FRED je, což je zhruba těch 90 milionů lidí, tak je to víc, než je obyvatel v Německu, a to znamená potenciál na nějakých 15-16 milionů domén tam určitě do budoucna bude, pokud se v těch zemích bude dařit i ekonomicky. Tak, potom tady mám pár informací o tom, co připravujeme ještě v letošním roce. Tak, určitě chceme navázat na úspěšný upgrade toho DNS. Máme v plánu letos svrhnout svoje síly na upgrade těch zahraničních DNS, což bude samozřejmě trošku logisticky náročnější, ale určitě se to vyplatí. Dále bychom rádi upgradeovali třetí lokalitu po síťové stránce, vyměnili switche a router. Potom chceme pracovat, nebo jsme již začali pracovat na obnově zálohovacího systému. Co je velmi důležité, byť se to takhle nezdá, ale je aktualizovat dokumentaci k FREDu, protože s tím, jak je používán ve světě a hodně zemí o něm uvažuje, tak samozřejmě potřebují se o něm co nejvíc dozvědět při implementaci nebo před implementací. A ta dokumentace tomu může hodně pomoct, je to rozhodně levnější, než všem zemím to vysvětlovat separátně. Na čem hodně pracují naši vývojáři, a to můžu posoudit i ze své historie, že není úplně obvyklé,
Velmi často to bývá jako činnost, která nebývá chválena vedením firem komerčních, a to je refaktoring nějakého kódu. V našem případě je refaktoring EPP, což je komunikační protokol mezi námi a registrátory. Ono se to nezdá, ale už má Fred za sebou 10 let v podstatě provozu a jsou tam části kódu, které jsou, řekněme, prohlášený za neudržovatelný nebo špatně udržovatelný, a rozhodli jsme se právě proto, že některé části toho EPP letos přepíšeme. Máme už hodně daleko, konkrétně kontakty, část kontaktů, a do konce roku přepíšeme ještě necessity, key sety a doménu. Proč to bývá tahle ta činnost nepopulární? Protože výsledkem je to, že to funguje většinou úplně stejně jako předtím. Takže většinou manažeři tuto činnost nemají moc rádi. Na druhou stranu vývojáři většinou slibují, že budou do budoucna schopni rychleji a lépe dělat změny. Takže já doufám, že tomu druhému dostojíme. To byly backendové věci a jenom příklad z těch frontendových, protože těch frontendových záležitostí máme také poměrně hodně, tak přecházíme na nejnovější Django framework, což je taky poměrně hodně práce, kterou máme před náma částečně rozdělanou. Tak, to je asi za mě všechno. Pokud byste měli nějaký dotazy, tak se na mě obraťte. Tak, jestli chcete pustit Zdeňka, aby si šel sednout, tak on určitě bude rád a bude tady ještě jednou, takže si ty dotazy můžete schovat na potom. A není žádnej. Dobře, tak děkuju Zdeňku Brunovi a...